Díky moc, já vás všechny zdravím. A jak teda bylo předesláno, tak teďka těch 20 minut cirka budu vyprávět vlastně o tom, jak jsme stavěli Gorilla Mobil a jak jsme to za ten relativně krátký čas zvládli udělat z nuly až do exitu a vlastně jakou roli v celém tom příběhu sehrála Goodata a Kebula. A ještě než začnu, tak velmi v krátkosti budu mluvit o Gorille, protože si nejsem jistý, zda tu firmu znáte, jestli to chtěli celý zaznamenat. Tak my jsme někdy v roce 2013 v březnu začali uvažovat o tom, že máme společnost, která se jmenuje Tarifomat, prodáme tarify a chceme vlastně začít prodávat. Slyšíte mě přesto nebo ne? Jo? Dobrý. A začneme prodávat vlastně svoje vlastní mobilní tarify a v té době jsme tu myšlenku rozvinuli s O2 a nakonec se nám podařilo s investicí od Unimax Group založit společnost, která se jmenovala Gorilla Mobil a byl to mobilní virtuální operátor. A my jsme vlastně prodávali tarify, které byly cílené na mladé lidi, 16 až 26 a primárně na data. Takže ta vize byla o tom, že vy máte v kapse telefon a díváte se na Spotify, YouTube, Twitter, ale primárně konzumujete data. A tuhle společnost vlastně, co je velmi důležité, tak měla 3 produkty, předplacené karty, paušály a někdy tady v tom období jsme to nakonec teda úspěšně vlastně prodali do O2 zpátky, kdy se nám podařilo vlastně vyexpedovat asi 50 000 SIM karet a ten úspěch toho, proč se nám to podařilo, ze strašné míry právě visí na tom, že jsme používali Goodatu a během té firmy jsme asi 3krát prostě museli úplně obrátit, co děláme, když jsme zjistili, že jdeme absolutně špatným směrem. Co je důležité, abyste o nás věděli, tak my jsme jako neměli absolutně žádné zkušenosti s Goodatou a s Kebulou. Já jsem v Tarifomatu kdysi tu Goodatu implementoval a už jsem z té firmy odcházel, takže já jsem akorát se potkal s klukama, bavili jsme se o tom, že to budeme zkoušet, ale už jsme odešli. A nikdo z našeho týmu nevěděl vlastně, jak Goodata funguje, nebo jak funguje Kebula, co to vlastně vůbec znamená. Stejně tak nikdo z nás jako není ajťák. Já osobně jsem měl na střední kurz programování, takže vím, že fungují lomítka, takový ty zakřivený v HTML, a to je asi všechno, co umím. A potom jsem slyšel, že existuje databáze a na ní se pokládají dotazy. Ale jako, jak to funguje, k čemu to vůbec je, mě jako absolutně míjelo. A nikdo v tom týmu neměl tušení, co je databáze. A my jsme neměli absolutně žádný čas. V listopadu 2013 jsme dostali investici od Unimaxu a měli jsme v březnu 2014 tu firmu spouštět a měla být připravená na to, že do konce roku získá 80 000 zákazníků a k tomu, že bude nějaký reporting. Ale nevěděli jsme absolutně, jak se měří telkofirma, jako co máme sledovat za metriky, kde si data jsou schovaný, jaký je best practices. Jsme byli úplně, ale úplně sami a museli to všechno vymyslet. Takže ta moje message zní, i když tomu vůbec nerozumíte, nejste vůbec IT vzdělaní a vlastně ani nevíte, co chcete, tak se to dá jako velmi úspěšně zvládnout. Ta naše výhoda, proč se nám to podařilo, byla v tom, že jsme do toho byli ochotní zainvestovat. My jsme v business caseu měli natvrdo napsanou položku, která zněla na 500 000 korun a to je něco, co jsme ochotní do toho investovat. A pamatuju si dneska, když jsem vlastně klukům volal, říkám jim, hele, my chceme Goodatu a já vám teďka posílám cirka toho 500 000 a za 4 roku se za váma stavím do kanceláře a začneme na tom pracovat. Tak to moc nevěděli, co si o mě asi myslel v ten moment. A na konci dne jako musím říct, že díky tomu, že jsme tam ty peníze dali a že ta Kebula a lidi z Kebuly nám pomáhali, tak se podařilo i s těma našima nulovýma znalostma vlastně postavit jako implementaci, která podle mě je velmi úspěšná a na konci dne nám jako odpověděla na všechny naše dotazy. Takže jedinou věc, kterou jsme jako dali navíc a která si myslím, že je náročná pro toho, kdo to začíná ten svět jako chápat, tak jsou ty peníze, které je prostě potřeba jako opravdu alokovat si na to a počítat s nějakým nákladem. No a teď je otázka vlastně, jako, co vůbec jsme chtěli udělat. Náš cíl byl v tom, aby jsme si vzali zákazníka a zaznamenali si, z jaký šel kampaně. Přes jakou landing page jsme ho získali, jak se nám začal chovat, jestli jsme mu dokázali vyexpedovat SIM kartu ten den, jestli on nám ji vyzvednul, jestli nám SIM kartu aktivoval, jestli používá SIM kart, jestli používá SMSky, data, volání, kde dobíjí, jak často dobíjí. Chtěli jsme prostě vědět od prvního dne, od prvního zásahu, až do toho, že s náma 2 roky spokojeně existuje, co ten zákazník dělá a co máme dělat my pro to, aby nám víc aktivovali, aby nám víc utráceli, aby bylo levnější je získávat. No a k tomu jsme zapojili zdroje z České pošty,
od kurýrů, z Google Analyticsu, z Google Docsů. A jak jako vidíte, bylo to představení předtím, tak těch zdrojů jako není tolik. Na konci dne zjistíte, že všechny ty data, které vám odpoví na úplně šílené otázky, tak máte vlastně k dispozici a jenom je potřeba je dostat do jednoho jediného místa a ta práce jako není tak veliká. To je jako jedna z překážek, kterou je dobrý mentálně překonat, je, že mám těžkou otázku, která je z 5 zdrojů, ale ono se to dá velmi snadno propojit a v tom našem případě jsme opravdu uměli říct, uživatel, který včera v České spořitelně si dobil peníze, tak toho jsme získali a vytrkali jsme cestu až do zádu. A věděli jsme, že nás stál tolik na akvizici a protože byl z nějaký skupiny uživatelů, tak jsme si uměli i odhadnout revenue, který nám do budoucna přinese. A tohle všechno se nám podařilo jako nastavit v relativně krátké době. No a teď asi nedávno vyšel ten článek, který se týkal gorily. Vlastně od té doby se za náma volají lidi a ptají se, takže ta Goodata jako funguje teda? Je to reálná věc, jo? A jak jste ji používali, to fakt je v praxi jako schopný něco přinést. Já jako rád říkám takový 3 momenty, kdy jako opravdu, kdybychom neměli Goodatu, tak jsem přesvědčený o tom, že ta firma zkrachuje a kdybychom ji neměli, tak bych tady jako určitě nestál. Ten první moment, ten první jako wow moment, pojďme dělat něco úplně, ale úplně jinak, jsem pojmenoval Utraťme nekonečno. My jsme měli měsíční budget na marketing a ten jsme utratili, takže to bylo správně. Pak jsme měli měsíční plán, kolik zákazníků chceme získat do objednávek a ten jsme splnili, tak to bylo správně. Pak jsme měli měsíční plán, kolik zákazníků má aktivovat SIM kartu, dobít tam reálně peníze, reálně to využívat, zaplatit fakturu a to jsme splnili. Takže všechno bylo v pohodě. A jedeme s tou firmou asi 1,5 měsíce a utrácíme, co utrácet máme, se daří, nabíráme zákazníky a ty zákazníci aktivují SIM karty. A všechno vypadá jako krásný příběh až do momentu, kdy jsme začali napojovat data z Google Analytics. A teďka jsme zjistili, že máme některé kampaně, kdy ta akvizice zákazníka je na polovičce toho budgetu, který my jsme chtěli to alokovat. A když to máme na druhou stranu jiný kampaně, kde ten zákazník třeba stojí úplně stejný peníze, jaký my chceme, ale jenom polovina z nich dělá ty cílové akce. Dobíjí peníze, aktivuje SIM karty. Takže vy máte separé objem zákazníků a na průměr všichni stojí dobrý peníze, všichni stojí dobrou akvizici. Pak máte ty, co dobíjí a aktivují SIM karty a na průměr to všechno funguje. Ale když jsme udělali čáru a propojili jsme získání zákazníka s tou aktivací, tak jsme zjistili, že některý zákazníci nás stojí strašný peníze a nikdy nebudou rentabilní. A v ten moment jsme našli kampaně, do kterých my jsme mohli investovat nekonečné prostředky a vždycky byl rentabilní. My jsme místo toho, abychom to průměrovali, začali hledat přesně tu trasu a tím se nám vyklíčovalo, že některé kampaně absolutně táhnou dolů výkonnost celé firmy a některé kampaně naopak fungují úplně perfektně. Ale kdyby nebyla Goodata a implementace Kebuly, která propojí číslo objednávky z Google Analyticsu, s číslem objednávky z CMS, s kurýrem a potom s aktivací na síti, s datama O2, tak tohle v životě nezjistíme. A stejně jako dneska O2, teda bohužel, fungovat v průměrech a ta firma by to nikdy neudělala ten úspěch, protože v tenhle moment se ta naše křivka začala takhle zvedat. A my jsme byli schopni třeba růst prostě o 100%. Druhý moment, a ten byl úplně nejzásadnější, tak jsme zjistili, že lidi nás kupují z jiných důvodů, než my si myslíme. Gorilla Mobile byl datový operátor a my jsme říkali v našem marketingu Gorilla Mobile FUPU, už nebude FUP. Gorilla Mobile 20 giga, to musíš mít, to si musíš koupit. Gorilla Mobile 500 mega jenom za 200. A těmhle kampaněma my jsme těm lidem prodávali naše služby a oni je opravdu objednávali a opravdu konzumovali. Ale pak jsme napojili data z telefoniky a zjistili jsme, že ti uživatelé sice do toho systému skáčou z vizí toho, že budou používat data, ale oni mnohem víc volají. A celá ta naše mise firmy zněla o tom, my jsme datový operátor, a ty uživatelé řekli, my vás tak nevnímáme. Vy jste operátor, co nám nabízí primárně volání a k tomu data. A teď to přijde jako maličkost, ale ze dne na den jsme obvolali agentury, kde se utrácely miliony plus měsíčně na marketing, na několik messagí a řekli jsme, od zítřka už máme jenom 2 zprávy, které vysíláme do světa ven. Ta první zní,
hodina volání za 5 korun a dat, kolik potřebuješ, a ta druhá zní dat, kolik potřebuješ a hodina volání za 5 korun. Ono to nezní tak jakoby velice, jo, ale teď si představte, že se nám podařilo to, o čem jako každý startup sní, takhle nám jde křivka akvizic a jakmile my jsme zjistili, co ty uživatelé u nás dělají a začali jim to přesně říkat, tak jsme udělali tu hokejku. My jsme dokázali během těch následujících týdnů před prodejem té firmy pravidelně dvojnásobit výkonnost našich kampaní a dostat akviziční náklad na polovinu. A to se bavíme ale v objemu, kdy jsme měli opravdu 500 objednávek denně na ty SIM karty. A to všechno jsme zjistili a získali díky tomu, že jsme se do Goodaty dívali a ptali se, to, co my si myslíme o těch našich uživatelích, platí nebo neplatí? A zjistili jsme, že neplatí. A volali jsme do těch agentur a říkáme, hele, tahle kampaň, která nám přináší 3000 zákazníků týdně, tak ji vypněte. A oni, ale teď to funguje, na průměr nám to všechno vychází. Ale díky tomu, že ta Goodata nám to propojila až do úplných konců a do detailů, tak jsme byli schopni takhle efektivně vytřídit tu společnost a opravdu vzít jenom ty velmi dobrý zrna a během 3,5 měsíců otočit marketing úplně a otočit tu message té firmy. A v těch číslech to udělalo přesně tu hokejku, co si všichni kreslíme, a ono nakonec jako nám pomohla tu firmu přistát na tom cíli, který se nám jakoby zdál nereálnej. A ten třetí jako wow moment byl, když jsme zjistili, že nás zákazníci podvádějí, že jsou nám jako nevěrní. A to se jako nesmí stát, to jako nepříjemný pocit v životě, ale my jsme měli garanci od vývoje telefoniky, že není možný, aby zákazníci šli do mínusu, že nám budou fraudovat SIM karty. Ale teď některé čísla nesedí a v Goodatě jsme byli schopni najít mínusové transakce, který by nikdo nikdy nedohledal, a tím jsme objevili, že nějaká firma, která funguje ve Španělsku a razí nám ty SIM karty, tak při tom laserování tam prostě někde asi něco vynechala a umožnila nám sem dostat SIM karty, který s určitým trikem vám umožní čerpat minusový kredit. A to byly naše peníze, které nám ty lidi brali. A v ten moment jsme my byli schopni to zase utnout. Nic z toho by se nestalo, kdybychom náš život vedli v Google Analytics, v Excelu a v datech od cizích lidí. Takže v tomhle si myslím, že byly 3 wow momenty, kdy během toho krátkého období se nám s Goodatou vlastně podařilo pochopit tu firmu do detailů a udělat tam dost změn. No a ty 3 wow momenty se odehrály vlastně na jedné jediné tabulce, a to je tahle. Ona jako nevypadá moc hezky, není jako nějak asi atraktivní, ale tahle tabulka nám vlastně říkala, z jakých zdrojů získáme zákazníky, z jakých jsou kampaní, a potom jsme se koukali, kolik je přijatých objednávek, kolik objednávek se doručilo a kolik bylo aktivovaných. A tady jsme sledovali, jak se nám aktivují po jednotlivých týdnech. A můžu vám říct, že jak jednoduše to vypadá, tak jako obrovský dopad na tu firmu mělo, a myslím si, že třeba tohle je něco, co dneska v O2 telefonice by rádi taky měli a snaží se o to, protože tohle dole, schopnost změřit si, co my tady měříme ve firmě, jako je O2, třeba trvá 4 roku ruční práce, a my jsme to v omezeném týmu několika málo lidí uměli aktualizovat každý den. Takže celá ta naše hra v té Goodatě se odehrála na jedné tabulce a měli jsme ještě jednu. Ta byla určena pro investory a zaměstnance a všichni vlastně ve firmě se potom mohli dívat, jakým způsobem se nám daří, jak se nám vyvíjí objednávky po dnech, jak se nám vyvíjí objednávky po týdnech, vlastně jaké je absolutní číslo toho daného měsíce. Takže operátor call centra, kolega, co sedí vedle nás, i investor, se každý den prostě logujou do Goodaty a dívají se, jak celá firma jako perforuje. Už to tady zaznělo předtím, jakmile ty lidi vidí, jak ta firma funguje, jsou mnohem víc motivovaní a mají větší zájem se o tu firmu zajímat. Takže to nám taky určitě prospělo, že ta firma byla jako hodně transparentní. Já mám posledních 5 minut, abych to shrnul. Po tom všem, co jsme si prošli, po té implementaci za 3,5 měsíce zvládnutý, tak kdybych to měl shrnout, jestli jako udělat Goodatu nebo neudělat a jak, tak bych řekl, že 100% je dobrý si ty data měřit pořádně.
díky tomu, že budete implementovat něco, jako je Gudata nebo Kebula, tak v té firmě budete mít konzistentní data. A teďka jako zodpovědně se ptejte sami sebe, jestli vaši zaměstnanci vyplňují všechny věci v CMSku, jestli vyplňují všechny reporty správně, jestli tomu můžete věřit. Jo? Zjistíte, že určitě ne. Když jsme my začali implementovat teďka v nové firmě, která běží, tak se tam nachází spousta chyb. Výhoda toho je, že jakmile budete implementovat něco, jako je business intelligence, tak ta firma začne být velmi precizní a budou se vyplňovat data, bude na všechno spoleh. Tak to je určitě velká výhoda. Implementovat Gudatu a Kebuli je jako běh prostě na dlouhou trať a je to na full time. Není podle mě možný přijít dneska do Kebuly a říct jim, já bych to chtěl mít zítra, tady mám nějaký zadání, doručte mi ten výsledek. Je potřeba počítat s tím, že té firmě musí být někdo, kdo třeba aspoň na čtvrt roku, možná ještě díl, si to vezme jako svůj projekt a celý to prostě připraví pro tu firmu. A i dlouhodobě je pro vás dobrý, když tady zmiňovali Slevomat, si prostě na té schůzce, na tom meetingu postavit vlastní report. To je úplně neskutečná věc. Jako. Se zbavíte z někoho, vám řekne, no, vy máte špatné výsledky. A vy během 3 minut vyšvihnete report, kterým se někomu nesní a ten přesně popíše tu situaci. A tahle schopnost vám dává možnost se hrozně rychle a jako velmi silně rozhodovat. Protože vidíte přesný čísla, budete velmi rychle jednat. Ale je to nákladná věc. Myslím si, že jsme na začátku zmiňoval, že ta investice byla asi 500 000. My tím dneska procházíme po druhý. Už ten 500 000 nemáme, že firma, kterou děláme teďka, je relativně menší, ale považuji to za chybu. Myslím si, že pokud chcete zodpovědně začít implementovat něco, jako je Gudata a Kebula, tak je dobrý si tomu jako alokovat i ten rozpočet a říct si jako otevřeně, to prostě bude něco mezi 300 až 500 tisíci, co to prostě bude stát. Na to si zvažte, jestli ta firma jako bude mít z toho ten přínos, ale já se jako domnívám, že jakmile překročíte hranice obratů i jako malé jednotky milionů měsíčně, tak ten reporting prostě je úplně klíčový pro tu firmu. A myslím si, že jako moje mentální hranice pro to, kdybych implementoval Gudatu ve firmě, tak je někde u úrovně těch 10 milionů ročního revenue. Pak už tam je dost zákazníků, už tam je dost investic do marketingu, už tam jako jsou pohyby z produktu nebo služby. Takže si myslím, že ta vstupní bariéra je relativně nízká, ale ten jako náklad bohužel je celkem vysoko posazený. No. Tak vám děkuji za pozornost. Jo, Romane, díky, to bylo za mě teda jako super, jo. To bylo přesně ukázaný, jaký otázky jste měli odpovědi a jak jste to řešili. Mě na tom vždycky jako fascinuje ve finále ta jednoduchost, že jako jste se to snažili zjednodušit, aby to byla jedna tabulka, kterou jste každý používal. Dotazy? Pustý, Šimone. Stačilo, že ty data byly vždycky jako ze včerejška? My jsme ty data potom začali načítat i jako ten den. Takže jsem ráno v 11 hodin měl forecastovaný report, když mám objednávky tak jak bude vypadat večer. Ale jako obecně ti stačí jako ze včerejška, že jo, ty data, když se na to podíváš. Jo, protože je tam hrozně propojení a málo kdy se ti podaří mít data jako častěji než za jeden den. Ale analytici se dají fakt co hodinu a pomáhá to. Jako. Je hezký mít tam, tomu se říká cinkátko, jestli to někdo máte ve firmě. A to cinkátko vám vždycky, že udělá tu čárku za to prodaný zákazníka v ten moment, že jo. Tak to je jakoby dobrý se na to koukat, prostě je to hezký pocit. A v Gorille hráli House. Jako. Jo. Načítali jsme data z Analyticsu a z CMSK co hodinu. Tam byl ještě dotaz, pane? Jasně. Ne, vinu z tomu já, a jak jako předestírám, tak jsem 0 IT schopnosti, do dneška netuším, co databáze, ale je to fakt full-time job, musím se tomu věnovat a v Gorille mě to na začátku stálo třeba 1,5 měsíce mýho času skoro full-time a dneska si myslím, že třeba 1 až 2 hodiny denně je něco, co je potřeba tomu dát. Za prvý, aby ty si ověřil, že to celý běží ten cyklus a za druhý ti pořád napadají nové věci, tak rozvíjíš ty reporty prostě, no. Ale Jo. Dneska jsem to už jenom já, ale v Gorille jsme postupně ten tým zaučovali jako celý, abys to naučil. A fakt tady už zaznělo, to opakuju znova,
pro mě je mnohem snazší orientovat se v Goodatě než v Google Analytics. Fakt jako pro uživatele, který tomu nerozumí, když mu dáte návod, co znamená jaký číslo, tak on si to ty data bude stavět sám a je toho schopen opravdu jako úplně každý. To je zajímavé, protože to říkala vlastně i Maruška, že? Ale jinak ty už jako víš co databáze, ne? Jsi absolvoval tady padákův kurz jako v SQL za 3 hodiny, že jo? Že pak jsem na měsíc vody a už vzpomínky zmizely. Máš super fotky z bolivických hranic, že jo, taky. Hele, ty vlastně stavíš 3. projekt jakoby datově. Je tam nějaký, vidíš tam nějaký svůj mentální posun, nebo že zlepšuješ to, je to rychlejší, přesnější? Víš, jako je tam... Jasně. Jako nezlepšujeme se moc v tom, protože teďka poprvé v téhle firmě používáme Kebula Connection. Tady asi musí zaznít, Kebula Connection je něco, co je před Goodatou, a když na to máte peníze, tak tam nechoďte. Zaplaťte si Kebulu, to udělají za vás celý, abyste jdem do Goodaty. Nebo nějakého partnera, že? Nebo nějakého partnera se najděte. Když na to peníze nemáte, což teďka je náš příklad, tak musíte udělat hodně práce navíc a tím pádem si myslím, že se dneska jako znova učíme to používat. No. Ale jako obecně jenom jsem chtěl říct, že ten mindset té firmy je úplně jiný moment, kdy se všichni řídí datama. Je to na nich tady hrozně poznat, ta změna. Padák má otázku. Mě by zajímalo, jestli při stavění té firmy jako návrhu a designu právnické osoby a procesů a rolí lidí, který tam najímá, tak jste tohle zohledňuje, že už máš jako 2 zkušenosti s tím, jak to bylo jako na začátku těžké do něčeho rozjetého to dostat zvenčí. Jasně. A teď to máš jako na zelený louce a nějaký mindset a zkušenost. Jasně. Ale je to 100% snažší, protože já hlavně už vím, co chci. Jak už jsem si to jednou, respektive 2krát prokopal, tak dneska vím, jaké otázky jsou relevantní a že je snadný na ně odpovědět a už si sám můžu zvážit, zeptat se na otázku, jako na kolikátý doručení doručuje Česká pošta, tak není tak relevantní a už si schovávám dolů prostě. Umím si dneska mnohem s nás uspořádat tu úvahu, který data umím získat a jestli jako ta otázka, co já chci odpovědět, stojí za ty peníze, které do toho musím vložit. Ale jakoby designově třeba vidíš rozdíl v těch pozicích, který najímáš? Třeba Maruška říkala, že nemají sekretářky, protože mají špatnou rojku, jo? Tak jako jestli jsi třeba v Tarifomatu hledal nějaký lidi, kteří měli úžasný, si myslel, že budou mít nějakou vlastnost a podle dat ve 2 firmách si zjistil, že to vlastně není potřeba, potřebuješ něco jiného. Ne, jako do HR jsme to tady ještě nedostali. To se ještě nepodařilo. Asi nevíme lidi ještě měřit na čísla. Nějaký dotaz ještě? Tam? Jo. Zopakuj vždycky otázku. Jestli bych mohl přiblížit, jak vypadalo zadání do Kebuly, a to je super otázka, protože já tady mám vytištěný dokument, trvalo to 2 večery, než jsme ho sepsali u láhve vína, a je to 4stránkový dokument, který pokládá všechny dotazy, který jsme potom následně v Goodatě implementovali. Takže komukoliv ten dokument tady položím, rád to pošlu na e-mail, abyste viděli, co za nás vlastně bylo zadání, kdy my jsme nevěděli, co se ptát, tak jsme zkusili vykopat seznam otázek a na konci dne se jako ukázalo, že to bylo relevantní, tak za mě to může být jako ukázka toho, jak postavit to zadání pro POCčko, aby jako dávalo smysl a pak se na něm jako dalo běžet dál. Jinak někde máme veřejně, Padák někde sdělil ty zadání, které mu kdysi posílal Tomáš Čupr. Poslama to bylo taky jako dobrý úplně. To je dobrý se na to podívat, protože když jako klient děláš první POCčko, tak vůbec nevíš, že se neptáš hloupě. Jako nevíš, jak se ptát, na co se ptát, prostě je to taková zvláštní situace. Hele, a Romane, když ho máš tady, tak to znamená, že ho můžeš sdílet to zadání? 100%. Tak to by bylo super, abych chtěl prosit, my jsme vykopli, kluci vykopli před nějakým měsícem, my jsme to zaznamenali na wiki.kebula.com, je prostě taková jako knowledge base, kterou dáváme spoustu věcí ven a jsou tam třeba metriky v PLCčku a tak. A já bych tě chtěl poprosit, jestli bys nám mohli třeba hodit. Jo? Určitě. Super, bezvadný. Tak ještě tam vzadu byla otázka? Já vidím ruce, ale ne obliče, protože mám brýle. Jasně. Já to zopakuju tu otázku, takže zněla ve zkratce, jak se k tomu našemu řešení postavilo O2. Že přednáška je nahrávaná, takže ta odpověď bude mít 2 úrovně, ta první proběhne teď a druhá proběhne offline teda. Protože je delší samozřejmě. Jasně, protože jde mnohem víc do hloubky. Jo.
pro tu firmu jako O2 a podle mě pro každou větší korporaci je to jako nepochopitelná změna a věc, který nevěří, že může existovat. Jo? Oni ty reporty, který ti třeba říkají, jaká je rentabilita tvého zákazníka, dělají ručně jednou za kvartál. A my jsme uměli každý den. Takže v té firmě se našly 2 typy lidí. Ten první typ byl rád, že ví, o čem se bavíme, a ten druhý typ nebyl rád. Protože jsme začali do někoho šťourat a to jim neskutečně vadí těm lidem. Jako, jakmile se jim boří ta jistota ty jejich práce, kterou si oni sami reportujou, sami sebe si reportujou, tak si to umí ty data jakoby ohlídat, tak ten mindset opravdu, jedni lidi, ano, super, budeme to implementovat a pořád se s klukama z Kebuli o tom baví a pak je tam protiproud a ten nepotřebuje tu změnu, no, protože pak je zbytečně vidět na ty věci, že jo, a to není potřeba. Pardon? No, Tak no, analyticsy jsou defaultně v cloudu, že jo? Bylo to neprůchozí a vím, že jsme měli nějaký legal spor a ten jsme obešli tak, že my jsme O2 dali nějakou správní garanci, ale jako prvotně to bylo neprůchozí, umístělo data ne do cloudu, ale do Ameriky, že data je v Americe. Jak to nechtěli, ale my jsme se nějak smluvně zavázali, že to zaručujeme a schovali jsme kluky z Kebuli pod nás. No. A nakonec se nic nestalo. Ale to je, mě jako fascinuje to, jak jste třeba, nevím, to zaznělo, jo, že PNSka vám nedávala ty data, že jo? Vy jste si to všechno dopočítali, že jo? A pak jako, jak ty se na to tvářili, když jste jim říkali, kam mají dodat, kolik SIM karet? No jasně, no. PNSka je poštovní novinová služba, nebo první novinová služba, a oni mají síť těch 25 000 trafik všude po republice, tam skupujete noviny a cigarety, a my jsme jim doručovali SIM karty, ale neměli jsme moc jako velký budget na ten kredit, tak jsme chtěli do každé trafiky doručit jenom 5 simek a postupně je doplňovat, když to bude potřeba. No ale oni to neuměli spočítat, kde co prodali. Oni vůbec jako nevěděli, že se někdy něco prodalo a chtěli nám jednou za měsíc poslat CSVčko jako celkovýho čísla. No a my jsme říkali, pánové, a to se vyprodá, my netušíme. Tak tam sedí Martin Hakl z Breezy, který vlastně s náma dělal. Martin, zvedni ruku. Zvedni ruku. A vlastně společně s Martinem Haklem a s klukama z Kebuly jsme si ty SIM karty sami opípali, dali jsme jim ID čísla a pustili jsme je do trhu. A pak jsme si ty ID čísla vyhledávali na síti. Když se nám nějaká SIM karta přihlásila do sítě, tak my jsme zjistili, že to je ta z toho PSČ, ta z té konkrétní trafiky, když jsme si tu SIM kartu v té trafice měli opípanou. No a teď se situace obrátila, kdy my jsme jim začali říkat, že by měli zásobovat tady ty trafiky a oni jako moc netušili, co s tím mají dělat. A teda jako vtipný je, že pak se mi ozval jiný mobilní operátor a ptal se mě, jak jsme to dokázali ty data z nich získat. Tak jsem mu musel jako k jeho teda smutku vysvětlit, jsme si museli sami vyrobit ty data, protože PNSka teda bohužel, být dobrý partner, to nemohli dodat. No. Ale já se to tam jako z důvodu, protože tady sedí kolegové z Mopetu, já nemám brýle, takže nevidím, jenom když tak zvedněte ruku, jestli tam, který, nebo stoupím, jsou hrozně vysoký. Ale tak, a vím, že řeší ten samý problém teďka, jo, takže jenom vás byl, ale mě říkal bohužel tady dneska měl ještě Petr Staněk, ale on spouští novej, taky takový hezky datově zaměřený jako startup, nebo projekt, a mají před finishem, jak to není. A mě před pár týdny on vyprávěl, že on dělá hlavně business development, že jo, vyprávěl tu story z toho pohledu business developmentu, jo. Jak to bylo neuvěřitelné, když chodil za těma partnerama a oni viděli ty data, jo. A třeba ta PNSka, to jsou neskutečný příběhy. Ale tak to je firma, kde prostě na jednu schůzku přijde 5 manažerů a 2 sekretářky. Oni nemají měřenou tu rojku těch sekretářů. Prostě používají papír ještě, no. To je jako mentalita, no. Jasně. Jinak tady Martin, jak je z Breezy, tak třeba dělá takový, on to padák bude potom říkat, že bude mluvit o Kebula Connection a o Kebula určitě, že jo, a jak je to rozšiřitelný. A třeba Martin dělá to, že dělá vlastně spousta klientů, chce převod z XLSK do CSVčka, tak on třeba tady to konkrétně pro nás dělá a rozšiřují to tím. Další dotazy? Vzadu někdo se hlásí? Odin, je to tak? Já jsem ho přeskočil. A jo, otázka zněla, byl tam slide tajemství telko, tak já jsem ho přeskočil, já ho klidně vrátím, mi to jako nevadí. Protože jsem chtěl...
My jsme firma, která na ten trh přišla s vizí, všechno je online, naši zákazníci fungují online a všechny staré struktury jsou špatně. A pak jsme se podívali na naší bázi a zjistili jsme, že dobí v sasce a přes papírové kupóny. A tak jsme byli jako trochu šokovaní. A je to realita toho telkotrhu dneska a možná i jako obecně o biznisu, že jako ty staré struktury prostě furt fungují. Jako no. Tak to jsem chtěl jako ukázat. Tak tenhle ten graf určitě hrozně rád vidí Karel Tušek, že jo, Karle, seš tam? Vypínejte terminály, Karel ze Springtide, z KKCG skupiny, pod kterou třeba patří Saska. Uskáču. A máme tady taky českou spořitelnu dneska, že jo, kdo tady jste, já nevidím, Ondro, viděl jsem tě tady a ještě tady dost, jo, tak jo. Takže to, dobrý no, nějaký další dotazy? Tak jo, tak děkuju. Díky moc, díky.